Mé jméno je Sasan Gazvini, jsem podnikatel. Má podpora je motivována mým pohledem na život, do kterého patří neštěstí. Každý může skončit ve tísni a nemusí mít ničí podporu. Tato fakta pro mě jsou podstata a poslání vaší organizace. Jsem rád, že díky člověku ve tísni mohu lidem přispět ke štěstí. Za to vám děkuji. Podporuji klub přátel, protože mám důvěru ve člověku ve tísni. A považuji to za jednoduchý způsob, jak pomáhat. Přidejte se k nám.